Nazdar. Opět zase tady. Dlouho jsme se, no dlouho, týden. Každopádně zase jedeme jinou trasu. A jelikož tak, já můžu pokračovat. Tohle jsem chtěl zkusit vyřešit nějak, ne? Co to ne? Tak, jedeme. Klasika, točím to zhruba 3 hodiny po minulým videu ze 4 školko, takže nic se nezměnilo do prčic. Se nevšiml, se teď koukám po okolí a dávám se na cestu. Ještě je to takový monster truck, přijede to všechno, ale popršalo lehce, takže bahníčko je, ale lehké, takže se nám to bude lepit na kola, takže budeme roznášet bordel, tak je to skvělý. Každopádně jsme potkali před nějakou dobou, když jsme jeli s Vítkem, tak jsme jeli jako za pomálu, jo, prostě jako já jsem šel vedle něho, protože prostě, chápete, že nás to už neunese úplně. A tam byl pán na kole, taky starší, posmělý pán, který nás zažval o hulto. Tak Vítek to prostě rozjel, ale pozdě, aby ho dohnal. Jo, takže tudy. Paní s kočárem a pojedeme pomalu. Ní moc kam spěchat. Spěchat za finále je kam. Ale no, každopádně na bunkru jsme už přestali dělat. Vítek už neměl čas, už někam musel jet. Takže zase pokračování na 14 dní s bunkrem. Kámo, co my plánujeme, to neuvěříte. Jako já jsem to chtěl dělat už před týdny, jsme postavili třetí generaci. Ale ve větším měřítku. Pomalejčku, my tě tam neprovodíme. Někdy přijde tady jaký řepy. Si dáme, kdyby to bylo naše. Jaký potůček jde sami, že jo? No, to jsem teď si nikdy nejel. Třicítka, no tak my pojedeme pomaleji. 30 se tady rochtnit nebudeme. Což nedá úplně smysl, co jsem řekl, ale jo. Co Jarkovi pole. A to už zase ty řepkama. No. Tady to je moc pěkný, je to část vesnice. Tady je nějak lidí, jsem čekal, že tady bude mít lidí. No ale jsou krásný nový domy. Se jim moc povedli. No tady to je super náhodou. Tady se každý zdraví, prostě i když ho neznáme. Tady jsou všichni milí na každýho. To je prostě super. Tady nějaký garáže se staví.
Moc pěkný to mají, moc pěkný. Tak. Tady jsme mnohdy končili, ale tentokrát to tak úplně nebude. Tentokrát ještě končit nebudem. Protože já se chci podívat ještě na jednu věc. Ne, už jsem to přejel. Je tam, že? Prčit. Tady. Tudy jsem chtěl je. Jsou docela pěkný dvě pole. Kdybych nechtěl tohle objíždět třeba. Tady je pěkný sklon teda. Pěkný sklon. Já vám můžu říct, že jezdit na 4 je nepopsatelný pocit, jo? Si každý musí zkusit sám, aby uvěřil, jak je to super. Ty válce, kult, pluch, a něco tam zarostí, jo. Tak a tady už to známe. A pan dodávka. Hovorí. Pan dodávku hezky zatočil. Tudíž my tam máme volný průjezd. To je úplně úžasný, úžasný. Takže já se houby, vím kudy, jo tudy. Nevím, proč jsem chtěl říct, že no. Nevím, proč říkám, že nevím kudy mám jet, když vím kudy mám jet. Tady nebylo, ale jsem to schválně, jestli to bylo ve videu před 14 dnama. Co bylo? Minulý vlastně video ze školky. Já když to vezmeme. Tak a jsme tady, já se loučím, dejte like, odběr a nazdar.